krásné, dobré ráno. Jestli si vzpomínáte na epizodu z minulého úterý, tak já jsem byl u moře. Fotil jsem západ slunce a já jsem tady zůstal v obytňáku a dneska ráno, druhý den, jsem se rozhodl jít fotit východ slunce. Ustal vítr, což je paráda. Je hodně modrá obloha, je tady jenom trošku mraku, tak uvidíme, co z toho bude. A já jsem se proto rozhodl vstát hodně brzo a jít fotit modrou hodinu, kdy si myslím, že může být hodně zajímavý světlo. Co tady ta lokalita má takovou menší nevýhodu na východ slunce, je, že jsou to prostě západovky. Západový lokace a tady nebude vůbec sluníčko, protože sluníčko mi bude vycházet z druhé strany, než bych potřeboval, a na druhou stranu vlastně jsem měl nádherné světlo včera při západu slunce. A já proto chci fotit modrou hodinu, kdy si myslím, že bude zajímavý světlo. Je dost pořád tma, mám tady trošku problémy filmovat, nicméně našel jsem si tady nádhernou kompozici, protože do popředí jsem si tady dal rozkvétající vřesy a oni jsou ještě ve dvou barvách, žlutá a bílá. A prostě tady fotím tu pláž a mám tamhle další útes a hlavně mám tamhle ještě měsíc, který mi nasvicuje trošku to moře. K kompozici tady mám vymyšlenou, fotím nějakých 20-24 mm, momentálně to mám na 30 vteřin a to je asi všechno. Já uvidím, co mě to ještě dneska bude čekat. Nečekám nějaký velký zázraky, protože, jak říkám, světlo bude tvrdý docela rychle a sluníčko vychází z druhé strany. Ale uvidíme. Asi víte, jsem tady opět sám. To nádhera tady koukat na probouzející se moře. Tak já teďko budu dělat druhou fotku a já budu fotit po sluníčku, protože teďko mi tady krásně vychází sluníčko za mnou a já doufám, že mi to tam nasvítí jenom tady to popředí a
budu tam mít krásný světlo. Právě jenom je na spodní část toho snímku. Tak musím pracovat rychle, protože teď to sluníčko bude mít nejlepší intenzitu. A uvidíme, no. Kompozice. Mně se to tady docela líbilo. Co se mi na tom líbilo, že tady bylo to účko, který mi opět dělalo zajímavý popředí. Abych řekl pravdu, teďko si s tím už nejsem úplně jistý, ale já myslím, že když mi tam zasvítí do toho dobře sluníčko, že by to mohlo být zajímavý. Tak já teďko opravdu asi jenom budu muset čekat. Ještě tam mám pořád detaily v těch mracích, tak já uvidím, no. Tak sluníčko mi zalezlo tamhle za mrak a to škoda, protože čím to díl bude trvat, než se z něj zpátky dostane, tak tím to světlo bude tvrdší a nebude mít takový ty zlatavý barvy, ale nedá se nic dělat, no. Asi tady počkám, pokochám se tou nádherou. Trvalo to ani zas až tak dlouho a sluníčko se dostalo skrz ten mrak a teďko mi to tady nádherně nasvicuje to popředí, tak já se toho pokusím využít. A jak ta tráva má různý odstíny mezi tou žlutou a zelenou, tak to tam opravdu krásně vyniká. Co já taky musím udělat, je expoziční bracketing, protože už je tady velký dynamický rozsah a já tam chci mít ten mrak, který je v horním levém rohu, aby byl opravdu krásně vidět, protože tam je plno detailů. Jo, je půl hodinka po východu slunce a teďko to sluníčko tady nabírá opravdu na intenzitě. Samozřejmě nemám ho, nebo to světlo z toho sluníčka nemám tamhle dole na těch útesech, to prostě nejde, ale mám ho tady krásně v tom popředí. A opravdu nádhera, líbí se mi to, krásný ráno. Já si myslím, že už tady neudělám žádnou jinou fotku, uvidíme, nechci předbíhat, ale fotit u moře západovky nebo východovky je občas trošku výzva, protože to sluníčko se tady mění hodně rychle. Člověk nikdy neví, co to bude dělat, ale ještě jsem nikdy neodešel zklamaný. Jak vidíte, za tu dobu, co se tady s váma bavím, jsem tady vyfotil, nevím, 5, 6, 7 snímků a já si myslím, že to světlo v tom popředí už lepší nebude, protože opravdu to sluníčko na něj svítí v plný parádě. Tak se teďko pojďte podívat na tu fotku. Jestli se ptáte, proč jsem nešel fotit dolů k moři, třeba
tu kompozici, kterou jsem měl na mysli minulou epizodu, jak tam jsou krásný ty kameny, které vedou do toho moře a tvoří takový ty vodící linie. Dobrá otázka a odpověď je úplně jednoduchá. Oni byli opět při východu slunce pod vodou. Tady to se dá fotit, tady ta kompozice podle mě nějaký třeba jenom 2 hodiny před nebo 2 hodiny po samotném odlivu a to se mi bohužel tady nepoštěstilo, ale je to jedno, já se sem určitě někdy vrátím, ne třeba tady na tu pláž, ale o pár kilometrů na sever nebo třeba i na jih. Opravdu tady to pobřeží se táhne nějakých 1600 kilometrů přes několik hrabství a dá se hodně vybírat. Já doporučuji, jestli třeba nevíte kam na dovolenou a rádi chodíte a chcete se tady kochat, tak se na to podívejte. Jmenuje se to South West Coastal Path a mají to své stránky a můžete se tam podívat vlastně na jednotlivý ty úseky. Samozřejmě jít to všechno najednou a to byste si museli vzít asi trošku delší dovolenou. Nicméně i několika denní úseky jsou opravdu nádherný. Já jsem šel 2x, asi 3 dny, dělal jsem na to videa, tak se když tak podívejte, já vám je dám dolů pod video, kdybyste se na to chtěli podívat. Tak ale tohle z toho, asi zde dneška už bude všechno, protože sluníčko už je vysoko, začíná být tvrdý světlo, já to tady nebudu natahovat. Pokud máte nějaký dotazy, určitě zase nechte dole v komentářích, já na ně odpovím. Tohle z toho už ale bude pro dnešek všechno. Já vám opět poděkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!